Zdravíčko lidi, vítám vás zpátky na Charlie's Factory a pokud jste tady noví a ještě jste nedali odběr, tak dole hnedka to červený tlačítko a zvoneček. Dneska je teda extrémně odporně, je hrozný počasí, ale to nás neodradí od toho se kouknout na 5 lokálních brandů, značek oblečení. Objednal jsem se, zhodnotíme si kvalitu, doručení, nějaký balení, jaký mají a tak dále a řekneme si, co by měla značka jako celek obsahovat pro to, aby byla značka oblečení a nebyl to jenom merch. Takže jdeme se přesunout do našeho pracovního koutku, což znamená do mý pracovny a jdeme se kouknout na to. Tak jsme v pracovně. Ještě předtím, než ale začneme, tak bych vám chtěl extrémně moc poděkovat za to, že jsme nejrychleji rostoucí kanál na českém YouTube. Pokud si nedal ještě odběr, tak dole zmáčkni to červený tlačítko a ten zvoneček hlavně. Ať dostáváš upozornění o nových videích, protože příště mám tady Mystery Box za 30 000 korun a budeme ho příště rozbalovat. Bude to zajímavé. Co by měl brand jako takový obsahovat? Sepsal jsem 5 bodů, které jsou nejdůležitější. Jako první je, že brand by měl mít vlastní myšlenku a nějakou message, což je důležitý. Takhle se to liší od nějakého merče, kterým chcete podpořit nějakého tvůrce. Jaká druhá věc, je to vlastní střih a materiál. Musí to mít vlastní střih, nesmí to být kupovaný, jenom nějaký gildan nebo nějaký reklamní textil. Jako třetí bod, tak musí mít vlastní tagy. Což znamená, musí to být obrandovaný triko, musí mít prostě svoje výšivky, nášivky, prostě musí vědět, že to je čistě kompletně vaše triko. Potom, když vám to dojde, tak jako čtvrtý bod je vlastní balení. Měl by to být nějaký vlastní package, je to teda něco navíc, ale já to hrozně ocením a taky se to odlišuje tím, že potom máte značku a merch a u značky většinou čekáte, že budete mít nějaké pobrandované balení. A jako pátý bod, ten nejdůležitější, a to je sakra svůj design. Každá značka by měla mít svůj kompletní design s licencí. Nesmí to být ukradený z Google, Pinterestu, s kamakoliv vinama, prostě musí to být vaše, musíte to mít koupený a musíte mít licenci, protože pokud prodáváte něco, na co nemáte licenci, tak porušujete autorský práva. Takže pojďme se kouknout na 5 brandů, který jsem si objednal. Jako první brand tady máme Hustle Value. Jak se můžete kouknout, mám prázdný stůl. Víte, co to znamená? Zásilka mi nebyla doručena. A víte proč? Protože už ztratil kurýr. Domyslete si sami scénář, který se stal, objednával jsem to měsíc zpátky. Každopádně majitel Hustle Value mě upozornil, že příště, až budu hodnotit brandy, tak dostanu novou kolekci zdarma. Ne, že bych to úplně chtěl nosit, ale budu rád, když mi to potom pošlete, abych to mohl zhodnotit, že proto bude ultra skvělý. Tak jsem na to zvědavý, kluci. Jsem s tím. Každopádně, když tady padne 10 000 lajků, tak příště objednáme další brandy, které rovnou teď můžeš napsat do komentářů. A koukneme se příště na kvalitu. Pojďme na číslo 2. Brand číslo 2 je značka Resistance. Tato značka je teďka velmi populární mezi mladýma, frčí hrozně na TikToku a má přes 60 000 followerů na Instagramu, což je jako šílený. Každopádně, tenhle package jsem si objednával, objednal jsem si triko, došlo mi teda toho víc, jak můžete vidět, mám tam nějaký tepláky, bundu a triko. Je to z toho důvodu, že mi napsalo vedení téhle značky a řeklo, skvělý, že nás chceš podpořit, tak ti pošleme něco víc a zadarmo, takže to mě nezdálo nic nakonec, takže skvělý. A že jsem dostal něco navíc, než bych to chtěl nosit, tak jsem jim potom říkal, hele, si jdu jako točit video o brandách, koukneme se na kvalitu a tak dále, takže čekejte možná nějakou kritiku. Došlo mi to v tomhle packageu, vypadá to skvěle, dojde vám to v něčem takovém, plátěný nějaký sáček, každopádně je to kupovaný od nějaký externí firmy, není to odbrandovaný a tohle je jenom jako našitý, ještě když se kouknete, tak je to prostě křivě ustřižený. To prostě stříhají asi nůžkama, ale to nevadí. Já jsem třeba zastáncem toho, že tohle je totální zbytečnost. Že třeba využití u bot, tak to chápu, v tom se třeba i perou boty, ale reálně, když vám v tom dojde oblečení, chci vidět někoho, kdo pojede někam na výlet a tohle si tam nahází. Ani pred, to tak na kartáček, na zuby a na pastu. Ale fakt, tak reálně. Jako praktický využití úplně jako nulový, že reálně ti stačí nějaký dustbag jako plastový, víš, že to fakt zbytečný. Je lepší tady ten plast, který tam stejně dávají, tak prostě ho nějak vytunit a pobrandovat. A pokud kluci chcete hrát na to, že jste jako eco-free, což je skvělý, samozřejmě, jakože příroda je fajn, energii, kterou použijete na tohle a potom na plast, tak tohle byste museli použít, myslím, přepočtu 1200krát, aby se to vyrovnalo použití normálního plastového sáčku. Takže fakt zbytečný a investici, kterou dáváte sem, můžete dát do těch hader zpátky, což je podle mě lepší a tohle je fakt věc navíc, která prostě není praktická. Ale pojďme teďka reálně k tomu produktu, který mi došel. Mám tady triko a pojďme si ho zhodnotit. Jak jsem říkal, 5 bodů. První bod, značka, myšlenka, message. Resistance, nezjistil jsem,
jestli má nějakou message, nebo nějakou myšlenku, nebo cokoliv, co by s touhle značkou se spojovalo. Jediný, co vím, tak vždycky dělají různé kolekce, které mají různé jako citáty. Dělají jak kdyby tu kolekci jako třeba Fuck, Faith, Friends, což je jejich jako momentálně nejznámější kolekce. Bod 2, vlastní střih, kvalita látky. Když už se na to kouknete, tak víte, že to je prostě reklamní tričko přebrandovaný. Tohle je Gildan Hammer, který stojí 50 korun, triko stálo 600. Já teda říkám, že Resistance není značka, pro mě je to merch, protože to furt dělají na reklamní textilie. Tohle není jejich. A pak jsou tady vlastní tagy a když se kouknete, došlo papírový tag, cením maličkost, kterou navíc moc lidí nedává, dělá vám to dojem, jak kdybyste se koupili v obchodě. Jsou tady tři tagy. Jeden normální s washtagem, jak to máte prát, Made in Czech Republic, logo Resistance, Made in Czech Republic 100% na kluci, protože reklamní textilie, ať už Gilda nebo tak, jsou z Německa a možná tak jste si to vydesignovali v Česku. Já třeba když si dělám oblečení, tak taky tam mám Made in China. A když jsem si to celý udělal tady v Česku, si musíte tam mít Made in China, to je ze zákona. Pak ojebáváte zákazníky, spotřebitele. Tenhle tag mě zajímá ze všeho nejvíc. Koukni se na to, jo? To je tag, který je přišitý tady prostě z jedné strany a z druhé strany. Já kdybych ho chytl trošku víc, tak ho utrhnu, jako reálně. A hlavně je to z takový toho hnusného plastového, který škrábe, víš? Vysvětli mi důvod, proč mají tady tag, kde mají to logo, a kdyby to bylo takhle, jsem s tím naprosto v klidu. Ale tohle prostě nedává smysl. To už radši tohle měli vzít a přišít to třeba semka vpravo do rohu. Tohle mi přijde úplně nesmyslný. Čtvrtý bod je vlastní balení. To už jsem zhodnotil. To byl ten plátěný bag. A jako poslední je vlastní design. A u toho jsem úplně nejvíc zklamaný. A i ty reklamní textilie jsou v pohodě. Ale i merch, který prostě stojí méně než tady tohle triko, tak má vlastní design a tohle ne. Tady konkrétně mají jiný citát. Nobody cares about your fake life on social media. Tohle nevím, jestli mají ukradený, ale to už je inspirace jako z dalších kolekcí, ale došla mi tady bunda, jejich klasický Fuck, Fake, Friends. A když se kouknete na styl písma, umístění, kromě té tečky, to je ta kreativa, cením kluci, tak tady dávám záběry z Pinterestu, triček a mikin, který jsem našel. Udělejte si obrázek sami, nejdu nikoho disit, tohle objektivní pohled na to, co se tady v Česku prodává. Ale víš co, že jsou tak prodávaní, tak vezmeš rozpočet, ne? A uděláš si vlastní střihy, co je na tom těžkýho. Dívej, ukážu třeba Herona Prestona, jo? Je to jako frý z recyklovaného plastu normálně, víš co? Jistý. Je ten normálně ten dust bag. Proč udělat tohle, co stojí víc energie, než prostě udělat tohle a může to být ještě z recyklovaného prostě nějakého toho. A vypadá to a kůra, vypadá, dobře. Vypadá to líp a ještě to otevřeš, zavřeš a můžeš to klidně dát do vlhkosti. To ti prostě nenavlhne, chápeš v tom? Jako další značka je tady Cry for Mercy. Dostal jsem tip od svého člověka, s kterým spolupracuju, že se mám kouknout na tuhle hlavně značku, protože na skupinách po Facebooku a tak dále kolovalo hrozně moc věcí o tom, že kradou designy z Pinterestu a jen tak mezi náma tahle značka je taky extrémně prodávaná a znám hrozně moc lidí, co to nosí. Rozbalíme si to a já vám semka zatím dávám screeny, co kluci všechno ukradli. Tak, jsme tady, máme před sebou triko, který mě stálo něco pod tisícovku, myslím. Došlo to právě v tomhle bagu, což je za mě v pohodě, taky z recyklovaných, prostě normální dealerák velký. Takže máme tady značku Cry for Mercy, jako první bod, myšlenka týhle značky, nevím, jestli je nějaká úplně jako extra specifická, ale co vím, tak dělají hlavně jako nějaký depresivní designy. Jako druhý bod máme tady vlastní střih a materiál. Tenhle materiál je lepší bavlna než to, co jsme měli u Resistance, každopádně je to furt Gildan, i když obrandovaný, tak je to Gildan. Když jsem se koukal, co se týče tagu, tak tady ještě kousek bílý látky, kde je prostě odšitej tag a potom znovu zašitej. Takže je to Gildan, zase nějaký Hammer, který stojí 50-60 korun. Tag se mi líbí, že ho dali jinam úplně. Sice tady je to takový suchý, že mohli semka aspoň něco dát, ať už blbej tisk nebo cokoliv, že prostě už jsi prostě ze základu zvyklý, že prostě tady máš něco. Ale líbí se mi, jak vyřešili tag. Mají tady i washtag, jak to máte prát. Elková size, Made in Slovakia. Zas není to podle mě vytvořený na Slovensku. A to už poznáte už jenom podle tady těch límců, říká se tomu patenty, tak ty prostě jsou všude stejný. Bod číslo 4 je své balení, to už jsme ukázali, to došlo tady v tomhle dealeráku velkým, což je za mě úplně v pohodě. Jenom obrandovat to je zas pár korunová investice. A jako poslední je vlastní design. Na zádech máte takovouhle velkou parádu, což designově a provedením se mi to líbí. Podle zkušenosti, prostě ukradli všude designy z Pinterestu a je to dohledat u minulý designu, tak když se kouknete na tenhle design, tak to prostě vytáhla nějaká fotka. Tak kdyby se to rozmazalo.
Že? Vidíš to? To oko? Jo, jo, jo. Že to je takový rozmazaný. Není to ostrý, což znamená, že to je vytáhlý z nějaký fotky a jenom předělaný do nějaký negativní prostě barvy, no. Je to rozteklý, že? Je to takový jako... To je vypadaný ta barva. Takový jako špatný tisk, fakt. Fakt hodně špatný tisk. Takže vlastní design taky kluci nemají. Přeberte si to samé, nejdu tady někoho 10, pouze ukazuji, jak je na tom český a slovenský trh. Jako další, a to čtvrtá značka, máme tady Undernative. Tato značka je tady 6 nebo 7 let, takže podle toho by měla vypadat. Máme tady hnedka vlastní balení, vlastní bag s rozepínáním a zapínáním, což cením. Je tady vlastní velikost, není to teda obrandovaný, ale tato ta samolepka naprosto stačí a je podle mě dostačující. Tak jsem smrtil. Musím teda říct, že už jsem to objednal, ale já už jsem ty věci jako otevíral, abych se na ně koukal. A u tady toho mě extrémně zarazilo to, že to otevřete a to fakt extrémně smrdí to trik. Jak ocet. Ale to prostě ten tisk tak extrémně smrdí, protože je to ošetřený, že jo? Fakt jakože octově a fakt hnusně. Takže doporučuji příště, než to budete posílat zákazníkům, tak to tričko vyprat, protože to fakt smrdí. Hmm. Okay. Jako první věc. Tak je myšlenka brandu značky. Undernative má myšlenku a je to to, že se to odráží od nějaký kultury prostě z Číny nebo z Japonska. Jsou tam vlny Yin a Yang, který si udělali podle sebe. Každopádně Undernative má myšlenku, ještě sakra by neměl blížit tady 6-7 let. Jako druhá věc je vlastní střih. Když se na to tričko kouknu, tak působí na mě jako reklamní, ale nejsem si úplně jistý, jestli jo, ale materiálově na mě působí to triko hodně dobře. Jediný co, tak na můj vkus. Je teda hrozně lehký, to bude tak 180. Letní asi triko, asi je to udělaný na léto. A pojďme teďka rovnou na bod 3, což jsou vlastní tagy. Má to tady vlastní tag hnedka nahoře. Je tady napsaný Made in Europe, bacha na to, takže to bude asi reklamní. A člověk, který to dělá, tak si uvědomuje, že prodává něco, co není vytvořeno v Česku, což je skvělý. Za to dávám palec nahoru, protože tady tyhle brandy to asi evidentně neví. Nějaké logo, to vypadá dobře, že? Ten materiál je tak lehký, že jak máte silný tisk tady na tom bílém triku a na druhé straně, tak on tady to možná ani nepůjde vidět, ale ten tisk na těch zádech prosvítá prostě dopředu. Další bod je balení, to už jsme si ukázali, a pátý bod je design. Tenhle design 100% svůj, až teda na Yin a Yang, to už je prostě světoznámý symbol, který je používán z nějaký kultury, ale to vůbec nevadí, to je prostě něco, co už je všech, bych takhle řekl, asi něco jak normální kříž z křesťanství. Tenhle design bude určitě jejich. Když se na to kouknete, tohle bude nakreslený v Illustratoru a svůj text. Za mě super, v pohodě, design úplně hodnotit nemusím, jestli se mi to líbí nebo ne, důležitý je, že je vlastní a určitě na tohle mají autorský práva. Takže za mě Undernative zatím úplně nejlepší, co tady bylo. Má to důvod, že se tady drží tak dlouho. Jak můžete vidět, když je něco v pohodě, kromě toho, že to teda smrdí a dokážu to ocenit, že nejdu tady fakt někoho 10, když ten produkt je dobrý, tak je prostě dobrý. A když ne, tak prostě ne. To je jednoduchý. Prostě když si s ním někdo dává práci, jde to vždycky vidět. Kámo, to mi došlo nezabalený. Ne. Jo, tak. Jako pátý a úplně poslední brand, což je brand lomeno merch, tímhle brandem má hodně co Slimso, což je ze Slovenska, tak je Trap Life. Objednával jsem si teďka úplně novou vlnu Trap Lifeu, která byla na objednávku. Došlo mi bílý triko, který je přebrandovaný, je to zase reklamní textilie, jako 100%, ale hnedka se dostaneme k tomu, že mi to došlo nezabalený. Tak jak to vidíte, tak mi to došlo. Došlo mi to prostě bez kartičky, došlo mi to nezabalený v nějakým plastu nebo v čemkoliv skrz ošetření, třeba kdyby ten flareback, v kterým to posílala ta společnost, nějakým způsobem se protrhlo, tak mý tričko je totálně v hajzlu. Jako první věc, Trap Life má nějakou myšlenku, určitě odráží se v nějaký rapový kultuře a naráží na trap život, takže za mě v pohodě. Jako druhá věc je materiál a střih. Jak už u těch ostatních dvou dalších brandů, nebo tří, vidíte, že zase ten patent je úplně stejný, kámo, jako u těch všech posraných triček, vole. Je to stejný, kámo, no, ani na omak. Yes. Že tohle jsou patenty, říká se to těm límečkům, protože ty jediný nešijete, ale ty si dokupujete a potom přišíváte k tomu tričku. Takže když se kouknete, tak Trap Life, Resistance, Cry for Mercy, tak nemají vlastní střih a nemají vlastní materiál, protože kupujou prostě gildany, tohle jsou hemry a sakra Česká a Slovenská republika by se mělo jmenovat Gildania. Já jen tímhle videem chci říct, abyste podporovali fakt brandy, který si dávají s tím extrémní práci. Klidně ať je to drahý, ať je to trošku předražený, ale fakt když tady dáte za tričko 800 a 600, řekněte mi, že se nevyplatí třeba ještě o 200 přidat a koupit si něco, co vám vydrží díl než sezónu, protože gildany se žmolkují, seperou se, jsou
potom nechutný, nevydrží vám to prostě díl jak sezonu. Takže takhle, jdeme zpátky k tomu trepajfu. No a jak jsem říkal, Gildany stojí 50-60 korun, tohle triko mě stálo 30 euro. Jdeme se kouknout na další bod a to je balení. Balení není. Takže bod přeskočíme, Treplife je Treplife prostě. Treplife si to může dovolit. A další věc jsou tagy. Žádnej tag, tohle tričko nemá. Oni si ještě nedali práci, že by to odčili. Myslím, že je to průsvětný. No, ten tag, fakt? Tady je ostřižený. Ještě si nedali práci s tím, že by odšili to, oni vzali nůžky, ustřelili si to, víš co, prostě srát na to. Co já cením, je, že využili technologii, kterou jsem využil i na svý značce, a to je to, když teďka zasnu. Tisk, no, který je prostě hrozně kvalitní, ale... No, kurva, kdyby nasvítil tohle, jako zevnitř. Nevím. Když to máš na krku. Jako jo, no. Máš kurva za krku. A kluci, přemýšlejte o to, když to děláte. A hlavně tady máš voštek a ty, aby ses dopíděl k tomu, jak to máš prát, tak musíš vytáhnout lampu. A pak zasnou. A jo, vole, tak jak to mám prát, teda na 30 nebo 40? A Made in Slovakia tam je napsaný ještě. Každopádně to je design. Jednoduchý logo, technologií, která je fajn. Ta nič, která prostě umí dělat glow, je skvělá věc. A vidím to teďka poprvý, absolutně, kromě mý značky, která jsem to udělal na mikinách. Velký našití, když tak se kouknete v popisku videa, máte můj brand. Mám tam teďka momentálně slevy na tyhle mikiny. To o 30% levnější, takže pokud si chcete koupit kvalitní heavy mikinu, která vám svítí ve tmě celý záda, ne tady takhle napisek, tak tohle v popisku videa. Děkuju. Takhle tak k Treplifeu. Já si nevím, co bych víc tomu řekl, design je prostě jednoduchý. Cením tu technologii, za to fakt palec nahoru, protože je to něco navíc. Každopádně tohle zase není za mě brand, ale zase jenom merch, protože je to na Gildanech. Nemá to svůj materiál, nemá to tagy, došlo mi to nezabalený. Tohle stálo 30 euro a reálně to triko na výrobu stálo maximálně 6 euro. To jako fakt ty Gildany stojí 50 korun, a to je na tom to nejhorší právě. Že stojí 50 korun, víš? Že potom tady koupíš něco za 800, vole, a můžeš si to udělat hadr, vole. Kamo, nejnáročnější video, zlatý mystery boxy. Jsme na konci videa, tohle bylo objektivní zhodnocení, není to vůbec braný, že chci ponížit ostatní brandy, jenom jsem chtěl poukázat na to, co dělají špatně a na to, čeho si zákazník může všimnout. Nešel jsem tady vůbec cílit proti konkurenci na něco, třeba kluky z Resistance znám a dokonce mi aj psali, ať jsem na ně mírnej, ale sakra kluci, když si za produktem stojíte, tak nemáte snad strach, ne? Že by ho někdo měl zdesit nebo cokoliv o něm říct špatně. Věřím tomu, že polovina těch lidí se na mě bude zlobit za to, co jsem momentálně řekl, ale pokud mají trošku sebereflexe, řeknou si, OK, tady je problém, vyřešíme ho. Easy. Nic víc, nic míň. Lidi to pochopí, každý máme nějaký proces výroby, každý máme nějaký proces dokonalování. Já jsem na začátku první trika, tak jsem právě dělal merch pro nás, aby jsem právě došel do nějakého toho procesu výroby a trvalo mi dlouhou dobu, než jsem se přesunul na to, abych si dokázal vzít vzorkovník, ošahat si to, naučil se prostě používat nějaký technologie, dělat si vlastní střihy a potom si zaplatit nějaké designéry a tak dále, a tak dále. Je to jenom proces. Takže nejlepší brand za dnešek, 100% Undernative, až na to, že to teda smrdilo octově, ale fakt jakože hrozně octově. Tak úplně super, vyperete to a je to reálně použitelný triko, tyhle ostatní se vám budou žmolkovat a bude to naper. Tak děkuju, že jste sledovali video, když tady padne 10 000 lajků, tak objednám další nějaký brandy, který mi napíšete teďka dolů do komentářů a kouknu se na kvalitu. Každopádně můžeš se jít tady kouknout na můj brand, protože jak se říká... Charlie dělá pěkný trika. Dobrý, hejte se.